No, hezky opatrně. Tak teď si chodil převazovat tu Báru. Dědo. Ty si chodil převazovat? Jo, to víš, že jo, ona tam nedosáhne. Ještě tam navez. A potom... Babi, tady to není moc sůl. Děda. Počkej, teďka se o vás musí starat babička. Děda. Tak počkej chvilku, jo, Eliško. A co to nejde? Ne, jenom prosím tě, děda. Děda. Tady to je moc jednoduché. To je lehký. No, ukaž, jak ti to jde. Mhm. Tak ale jak ti to jde? Tak,